Od 12. března jsou v Plzni zavřené všechny mateřské školy. Na tomto opatření se dohodla Rada města na středeční schůzce, a to s ohledem na větší riziko nákazy koronavirem. Souhlasili s ním všechny obvody města s tím, že Doubravka zavřela školky už ve středu. Opatření platí na dobu neurčitou. Týká se 5 000 dětí ve 40 zařízeních města. Krajská hygienická stanice v Plzni oznámila další pozitivní test na koronavirus. Nakaženým je 50-letý muž, který se vrátil z lyžování v Itálii. Píše o tom portál Plzeň.cz. První případ byl oznámen ve středu, kdy byla pozitivní 50-letá žena. Také ona byla v Itálii a hned po návratu nastoupila do karantény. Testy jejich příbuzných jsou zatím negativní. Většina parků na Doubravce nabídne ještě v tomto roce lidem připojení k internetu zdarma, a to pomocí hotspotů, které tam budou instalovány. To znamená, že my rozšíříme Wi-Fi na veřejných prostorech, tak aby v podstatě byla zdarma dostupná pro všechny naše obyvatele. Jedná se o 3 parky, jedná se o Lobeský park a park v Homolkách a Habermanův park. Nezůstane jen u parků, kde se lidé bez problémů a zdarma připojí na Wi-Fi. Mezi další místa bude patřit i náš úřad, kde my již připojení máme, ale budeme dělat nové, tak abychom ty služby zkvalitnili a pokryli celý úřad. Celkově jsme dostali dotaci na tento projekt 400 000 korun. Během května budou nainstalovány hotspoty u nás na úřadě, na naší obvodní radnici a v Habermanově parku. V červnu bude mít připojení Lobeský park, v kterém se právě nacházíme, a v srpnu ještě park v Homolkách. V Lobeském parku a na úřadu už veřejné připojení na Wi-Fi funguje nějakou dobu, je ale zastaralé. Proto bude nahrazeno silnějším a rychlejším připojením. My se samozřejmě snažíme zkvalitňovat služby pro naše občany, a když budou například v parku a budou tam mít děti, budou je hlídat, tak se budou moct připojit právě na Wi-Fi. Naším cílem je, aby lidé na těchto veřejných místech, pokud chtějí nebo potřebují se připojit k internetu, tak aby měli pohodlný přístup k veškerým informacím zdarma, a já si myslím, že touto službou směle konkurujeme moderním evropským metropolím. Čtvrtý obvod získal na tento projekt dotaci z Evropské unie ve výši 15 000 euro. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Hokejová extraliga se odkládá a hrát se nebude do 29. března. To je rozhodnutí zástupců extraligových klubů, kteří se dohodli, že sezónu zatím neukončí. Po přestávce vyhodnotí situaci a pokud bude příznivá, předkolo a play-off by se měly dohrát ve zkrácené podobě nejpozději do 29. dubna. Odložení zápasu je reakcí na nařízení ministerstva zdravotnictví, že se nesmí konat akce s počtem nad 100 lidí. We'll be right back.